Zpráva o vagíně. Klitoris má jasný účel. Je to jediný orgán v těle, jehož výhradní funkcí je vnímat rozkoš. Klitoris je svazkem nervů, přesně řečeno, svazkem 8000 nervů. Obsahuje větší množství nervů než kterákoliv jiná část těla, včetně rtů, konečků prstů nebo jazyka. A má dvakrát víc nervů než penis. Kdo potřebuje revolver, když má samopal? Žena, která ráda obšťastňovala vagíny. Miluji vagíny. Miluji ženy. Nepovažuji je za dvě různé bytosti. Ženy mi platí, abych je ovládala, abych je vzrušovala a abych jim přinášela orgasmus. Všechno začalo jinak. Původně jsem byla právničkou. Ale po 30 jsem se rozhodla, že budu dávat rozkoši ženám. Já jsem tím úplně posedla. Znala jsem tolik nešťastných žen, tolik žen, které nemohly najít sexuální uspokojení. Zpočátku to byl jakýsi úkol. Ale časem jsem se začala opravdu angažovat. Brzy jsem se zdokonalila, byla jsem úžasná. Bylo to moje umění. Ženy mi začaly platit. Jako bych našla své pravé poslání. Když jsem ovládala ženy, nosila jsem výstřední šaty, krajky a hedvábí a kůži a používala jsem všelijaké rekvizity. Biče, pouta, provazy a dilda. V práci daňového právníka nic takového nebylo. Žádné rekvizity, žádné vzrušení. A navíc jsem nenáviděla ty fádní kostýmky, ačkoliv je občas nosím i ve svém novém povolání. Všechno závisí na kontextu. Povolání právníka postrádalo vlhkost. Nebyly v něm žádné temné a tajemné předehry. Nebyly tam žádné stopořené bradavky. Žádná rozkošná ústa a hlavně žádné sténání a naříkání. Alespoň ne takové, jaké mám na mysli. Dnes si uvědomuji, že právě to bylo ze všeho nejdůležitější. Sténání mě nakonec svedlo k obšťastňování žen. Když jsem jako malá dívka chodila do kina a viděla, jak se ženy milují a jak podivné orgazmické zvuky přitom vydávají, musela jsem se smát. Byla jsem hodně hysterická. Nevěřila jsem, že ženy mohou vydávat takové hlasité, fantastické a divoké zvuky. Chtěla jsem se naučit své. Zkoušela jsem to před zrcadlem, nahrávala jsem svůj hlas na magnetofon, sténala jsem ve všech oktávách a tóninách a dělala jsem úterní grimasy, občas velice křičovité a opjaté. Kdykoliv jsem si své sténání přehrávala z magnetofonu, znělo to neupřímně. Bylo to neupřímné. Nevycházelo to z ničeho sexuálního, ale pouze z mé touhy být sexuální. Když mi bylo 10, jeli jsme někam autem a mě se chtělo moc čupat. Cesta trvala dlouho a když jsme nakonec zastavili u malé špinavé benzínové pumpy a já se vyčurala, bylo to tak vzrušující, že jsem začala sténat. Čurala jsem a sténala. Nemohla jsem uvěřit, že sténám na záchodě benzínové pumpy někde uprostřed Louisiana. Tehdy jsem si uvědomila, že sténání má spojitost s neuspokojeným přáním, s odkládáním něčeho, co nutně potřebujete. Uvědomila jsem si, že člověk sténá nejlépe, když se cítí zaskočený. Sténání vychází z jakési tajné části těla, která hovoří svým vlastním jazykem. Uvědomila jsem si, že sténání je tímto jazykem. Začala jsem sténat a vzdychat. Většině mužů to nahánělo strach. Sténala jsem příliš hlasitě a oni se nemohli soustředit na svou činnost. Ztráceli koncentraci. A pak ztratili všechno. Nemohla jsem se s nikým milovat. V žádném domě stěny byly příliš tenké. V Činžáku, kde jsem bydlela, jsem si získala podivnou pověst. A lidé se na mě dívali s pohrdáním ve výtahu. Muži si mysleli, že jsem příliš vášnivá a někteří mě považovali za šílenou. Začala jsem mít výčitky svědomí. Začala jsem být klidná a zbořená. Začala jsem se tím pouštář.
Začala jsem trpět bolestmi hlavy. Naučila jsem se sténání zadržovat jako píchání. Už jsem se cítila beznadějně. A najednou jsem objevila ženy. Zjistila jsem, že většina žen sténání miluje. Ale ještě lepší bylo, když jsem si uvědomila, jak hluboce mě vzrušuje, když sténání druhé ženy. Když je tomu dokážu přijmout. Stala se tomu vážně. Objevila jsem klíč. Odmykala jsem vaginám ústa a nacházela jejich hlas, jejich divokou píseň. Milovala jsem se s klidnými a tichými ženami a když jsem objevila ono tajemné místo v jejich nitru, okamžitě začaly překvapeně sténat. Milovala jsem se s vášnivými ženami a ty v sobě objevovaly hlubší a pronikavější vzdechy. Úplně mě to posedlo. Chtěla jsem ženy donutit, aby sténaly a vzdychaly. Chtěla jsem je ovládat jak nějaký dirigent nebo kapelník. Byl to druh operace. Jakási delikátní věda. Hledala jsem rytmus, přesné místo či domovu zde. Tak jsem tomu říkala. Občas jsem to místo našla i přes džíny. Jindy jsem se dostala nenápadně dovnitř. Občas jsem použila síly, nikdy však hrubému násilí. Jako bych říkala, nikam vás zavedu, nebojte se. Teď mě ležte a užívejte se. Někdy to nebylo příliš vzrušující. Někdy jsem našla to pravé místo, jak si mimochodem. Ještě než jsme začali, strčila jsem tam prsty, zatímco jsme jedli salát. Tady je to. Bylo to jednoduché v kuchyni a prostě dvojivé vůně odstavy. Jindy jsem používala rekvizitu. Milovala jsem rekvizitu. Občas jsem ženu přinutila, aby si to pravé místo našla sama. Zatímco jsem ji pozorovala. Prostě jsem na ní vystrčila vaginu a čekala, až se odpočí. Nedala jsem se oklamat malým, zjevným sténáním. Nutila jsem ji, aby šla dál, aby začala pořádně sténat. Víte,